Svůj čtvrtý přípravný zápas mají za sebou hokejisté Vsetína. Tentokrát hráli na ledě Havířova a do utkání nevstoupili nejlépe. Už ve druhé minutě poslal svůj tým do vedení domácí Petr Friedrich. V úvodu druhé třetiny navýšil Lukáš Žiak, který překonal Bláhu backendovým blafákem. V čase 39:04 se Havířov radoval po třetí, když se z protiútoku prosadil Radek Veselý. Vsetín dal o sobě vědět až na začátku poslední třetiny, kdy zmírnil stav na 3:1 Jiří Karafiát. Valaši si dále vypracovali hodně příležitostí, ale do sítě se trefovali jen domácí. Čtvrtý gól v brance Vsetína přidal Filip Seman a konečné skóre určil Lukáš Bednář. Havířov porazil Vsetín 5:1.